Zítra teda vstávám hnedka prvním raním a přijedat jsem tam co nejdřív v poledne třeba a to. Takže takhle rychle to proběhlo, koupilo se to, teď mi zrovna volá táta, to musíme teďka típnout, chci jít asi boxovat, to tak asi vypadá, takže hned já dotočím tady ten díl, tak se k tomu dostanem. Takže to bylo tak, jak jsem si vybral jako to Mustanga, nad čím jiným jsem přemýšlel, jaký jiný byl budget, jaký byly vlastně moje požadavky. Chtěl jsem tu V8, zároveň Mustang, nebo respektive Amerika je nejlevnější V8, jaká je, to je prostě fakt. A je to právě proto, že ty si koupíš motor a ostatní je prostě basic, jo. Ale mě to nevadí, mě to stačí. I to, že jsou tam ty odvětrávané sedačky, tyhle blbosti, multifunkční volant, pro mě je to skok z oktáv jedničkový, chápeš, já jsem jako mega z toho nadšenej. Zvukový systém skvělý, je to ta premium výbava, neskutečný zvuk, neskutečné odlučení, super, jediný, co to má na výhodu, tak že to je ve stoku, ten zvuk je fakt jako hodně nic moc. Na V8 by to mělo mít jiný zvukový projev, takže to jsou dalších potenciálních třeba 100 000 jako za zvukový systém a tyhle jakoby věci. Ale to si můžeme natočit pak v nějakým dalším videu. Takže tohle video jenom o tom, jak jsem vybíral auto, z čeho jsem vybíral, na základě jakých kritérií, proč jsem vybral, co jsem vybral. Myslím, že vybral jsem ho na rok, chtěl jsem ho na rok pouze, až ho pak flipnu. A nicméně mám teďka ve hře scénáře, že se stejně budu stěhovat do zahraničí a asi ho tady budu přes zimu, nechám ho tady jakoby garážovat a pak se možná vrátím na léto a uvidíme, jestli ho prodám nebo co s tím jako bude dál. Nejradši bych si ho nechal fakt deal, jsem s ním mega spoko, dělá mi mega radost, je to skvělý kus. Takže nerád bych se ho zbavoval po tak krátký době a hledal jako horko těžko něco jiného. Uvidíme, jaká bude situace. Myslím, že ten můj plán byl takovej, rok teďka Mustang GTčko, potom přesedla na něco víc trošku okruhovýho, nějakou jako M2 Competition, už jako v trošku vyšší cenový hranici, něco kolem třeba 1 300 000, 1 500 000, což je na to hezký kus odpočtovej, takže něco takovýho. No a ty další levely o tom teďka se tady nemusím bavit, protože je to trošku jiný už vesmír, nejsme tam ještě, nejsou na to finance, nedává to úplně smysl, takže to si povíme třeba v budoucnu, až splníme level 2, tak se můžeme bavit o level 3 a 4 a 5, co mám jakoby v hlavě jako další auta, který bych si chtěl pořídit. Tak jo, pro tohle video to všechno, domrtnout, co chtěl táta, jestli chtěli jako boxovat, protože je to na 4, takže možná jo, možná chtěli dneska ťuknout ještě na starec, takže možná bych si s ním ještě dal box. A pokud ne, tak já se vrhnu natáčení dalšího videa. Ocením like na YouTube, komentáře, otázky případně toto téma, který si můžeme zodpovědět v dalším videu. A jinak aktuálně probíhající KSPčko najdete u mě na webu na www.freddykriegel.cz všechny služby, všechny věci a decidujte o vštodu zítátovi. Tak jo, mějte se tím pěkně.